Tak já jsem vám slibovala živák, ale já vůbec nestíhám, nevím jak vy. Ale pro mě Vánoce teda opravdu nejsou svátky klidu, protože je toho hodně. Takže jsem se rozhodla, že budu takový krátký živák a u toho budu dělat rajskou. Takže nevím, jestli se to nějak shrnout, jaký byl ten rok pro vás. Já myslím, že pro nás pro všechny byl docela, jo, musím šeptat, protože mi tady spí asi 16 dětí. Protože byl, myslím, pro nás všechny docela hroznej. Nebo ne hroznej, no, byl takovej, že na to nejsme úplně zvyklí. Takže já doufám, že tenhle další rok bude lepší. Jinak ještě nejsem ani namalovaná, protože jsem byla s dětmi venku, jeli jsme autobusem, protože to hrozně baví. A teď naštěstí spěj, Krišpínci čte, protože musí mít čtenářský deník. A tak. Takže jak byste na tom, jak si to užili a viděla poprvé rajskou s kořenový zeleniny. Nevím, jestli tak děláte i vy. Já jsem si vygoogloval nějaký recept, takže to zkusím z toho. Jinak odpoledne máme bojovku, protože jestli já něco nesnáším, tak je to Silvestr. Přijde mi to úplně trapný se opravdu jako opít v ten den, kdy mi to všichni řeknou a nevím, co mi to přijde debilní, takže tady jsou tři děti a děti mají od 4 bojovku, kterou jim dělá moje máma a pak si pustíme tady pár rachejtlí, ano, pouštím rachejtle a mám dokonce dva psy a přijde mi to jednou za rok úplně v pořádku. Takže teď můžete do mě klidně jít, tady hejtři, ale já to tak prostě dělám, protože mám malý děti, které se baví. A půjdem si lehnout, normálně, krásně. Takový ty stavy, já jsem na tím ráno přemýšlela, že když mi bylo 16, tak jsem vážně nesnášela Silvestra, protože vlastně už 3 dny předtím jsem měla úplně křeč žaludku, kdy jako budu a s kým budu a jestli to bude dobrý. Vlastně jsem byla vždycky tak vystresovaná, že jestli opravdu to dopadne podle mých představ, že vlastně každý můj Silvestr byl hrozný. I když je pravda, že, což jsem tady už říkala, že já mám Silvestra jedního spojeného s takovou věcí, že jsem 1.1.2000 přišla o panenství. Takže jestli někdo do toho chce proštit holky, tak myslím, že si musíte najít nějaký hezký datum. Takže třeba 1.1.2022 je taky hezký, ale jinak to taková mimo věc. Tak, že jestli máte jakýkoliv dotaz, jak se ptejte, já se tady budu dívat, co jste psali, jak se máš, co kuchtíš. Tak budu kuchtit rajskou, už mám karbonátky hotový v ledničce, ale to je několikátý chod, protože malí holky měly špagety a frankfurtskou polívku, Krišpín chce steak a Andrejovi dělám rajskou. Takže já vařím k obědu asi 5 jídel, tak jo. Je i divný, že jsem pak unavená, že jo? Tak. Ten svetr, boží, moc vám sluší. Jo, děkuju, ten svetr je z, to nesundáš, z mýho e-shopu, kde furt je kód Agáta 30, myslím, všechno malejma. A ještě je tam v bílém a v černém, ale myslím si, že jsou tam jenom 2 kusy. Takže asi tak. Tak. Jinak jsem vám ještě chtěla říct, že samozřejmě od zítra začíná, jako každý rok dělám svoji lednovou výzvu, takže to znamená, že se zítra zvážím ráno, nasdílím vám to a každý den budu přidávat nějaký cvik nebo nějaký jídlo, co budu jíst a můžete soutěžit se mnou, bude to celý probíhat na cvičence, což ty holky, co se mnou cvičejí, tak to znají, nebudu to úplně spát, jsem na tenhle profil a bude to i docela hodnotné ceny. A vy víte, že pak hlasujete mezi sebou, že mi zítra budete posílat fotku, kdo teda bude chtít se účastnit, jak vypadá teďkon a jak bude vypadat po té měsíční výzvě. A je to vlastně všechno na vás, to hodnocení. Takže asi tak. Nebuď smutná, já nejsem smutná, holky, jsem jenom strašně unavená. A ten svetřík je boží, děkuju, to nesundáš. Je na mě strašně příjemný. Já jsem na Silvestra těšila a dneska jsem ráno vstala a hovořím si, what the fuck, Silvestra je otrava, přesně tak.
Tvoje máma byla ostrá při vaření s tím filtrem. Prosím vás, mámo, vůbec jsem nevěděla. A vážně mi volala, jestli se na to nemůžu podívat, jestli tam má jako filtr. Nebo jestli, protože má jako novou karimatku, nebo jestli si na ten nos nalepila tu izolepku jako sama. Ty budu plakat, že opuci bude. Takže moje máma je úplně blázen. Takže já si myslím, že to je filtr nějaký, asi filtr, jeden z nejmožkovějších filtr, co existuje. Takže máma to neudělala na schvál, opravdu to bylo takovej, taková chybka. Svítí slunko u vás? Jo, u nás je hrozně hezky právě. Jsme byli s dětmi venku a je krásně, je teplo hrozně. Už máš nového přítele nebo furt stejnýho? Jo, myslím, že to ti může být úplně uprdela. Šišinko M. Tak, ježiš, já pláču. Budeš se dívat na Leoše v 8 hodin? Nebudu. Já nějak nemám ráda českou hudbu. Blbý, co? Já doufám, že v 8 už budu spát. Tak, super, nechty. Děkuju. To jsem si nechal dělat vánoční od svojí Tany Nails. Jdu do toho s tebou, to jsem ráda. Jdu do toho s tebou. Já myslím, že loni se nás zapojilo, že bylo 3000 holek. A bylo to fakt skvělý vidět ty pokroky, co jste udělali. Jak z těch, všechny, co jsme udělali, jak z těch našich tlustých zadků a povislých břich. Vlastně jsme byli hubený. Určitě ta výzva bude obnášet měsíc bez alkoholu, měsíc bez cukru, měsíc bez mouky. Bude to tady. Tyhle, prý, že jsem těhotná, nejsem tlustá. Dominika Mecárošová. Vážit se radši nebudu, ale ráda se připojím. Co nejkrásnějšího si zažila v tomto roce? Ty jo. Tak já jsem to ještě takhle vůbec nějak jako... Já jsem to takhle ještě nesumírovala tenhle rok. Já doufám, že ten příští rok bude lepší a jakože jsem ráda, že... jsem neměla covid ani jednou, jsem ráda, že jsem očkovaná. Jsem ráda, že moje rodina je zdravá a myslím, že mi stačí. Jsem v tomhle docela skromná. Kolik je? Jsi svobodná? Asi nějaký nový follower, holky. Je mi 36, jsem svobodná, teda rozvedená, ale trochu zadaná. A bude rajská s knedlíkama nebo s čím? No, knedlíky nemám. Ještě musím se někam koupit, nebo doufám, že budu nějaký v mrazáku. Vypadáš fakt moc dobře, mohla bys hrát princeznu v pohádce. No tak tady někdo má asi to takhle na Silvestra šedý zákal, ne? Ale děkuju. Já nějak úplně neumím přijímat komplimenty. Je mi vedro u moře, Dominika Mesárašová je u moře a chce nás asi všechny nasrat. Děkujem. Nemrznete? Ne, Dominiko Mesárošová, nemrzneme. Měsíc bez alkoholu, no to nedám. Hele, já už jsem bez alkoholu asi další dobu. Nevím, kolik přesně dnů. A jako ono toto hubnutí, jako když si do toho prostě večer dáte i jako dvojku vína, tak je to prostě na hovno, no. Zadržuje to vodu a je v tom strašných kalorií, to je jako, když máte na něco chuť večer, tak si dejte více čokoládu, než skleničku vína, si myslím, já. A jenom dopředu, ta výzva je moje, takže já si to budu dělat podle sebe. Takže nějaký ty rejpaly, co se jim to nebude líbit, vůbec nikoho do ní nenutím, jo, to si dělám já. A já, jelikož jsem teď aktivní hodně na Instagramu, taky tak sdílím, ale není to návod, ani nevím, jestli budu všechno dělat dobře, prostě budu to dělat po svém. Řekni prosím ahoj mašinky. Ahoj mašinky. Akuš, je s vámi sranda, i když jste unavená. Já dneska nejsem ani moc vtipná. Je pravda, že některý živáky mám vtipný, no a dneska je to takový unavený. Ještě mám podbradek, jak to mám takhle zespoň. Se vám všem omlouvám. Kolik bude příští rok partnerů? Jarin a Mertl. To nevím, ale co vím stoprocentně, že ty tam nebudeš. To mým dlouhým seznamem. Co si dostala k Vánocům? Takový píčoviny. Uh,
Budete se té cvičence věnovat víc než 2 týdny, chtěla bych se opět zapojit, ale aby bylo vše pravidelné, jako je na Instagramu tvoje maminky, jinak super nápad. Tak loni jsem se jí věnovala pravidelně každý den po dobu 1 měsíce. A je možný, že třeba jeden den to cvičení vynechám, tak když tak cvičte podle mojí mámy, protože ta to má pravidelný. Jsi pro nebo proti antikoncepci? No, tak takovýhle téma to budeme řešit, jo, tady na Slovence. Hele, je to asi vidět, mám hodně dětí, takže já jsem nikdy žádnou antikoncepci nebrala. Teda jsem budeš s přítelem na Silvestra? Ano, budu. Teda jsem přišla a o co jde? To chudnutí je bojet se živák? Honey Run Life. To je holka, s kterou jsem minulý rok, když byla ta výzva, tak jsme měli asi 2 živáky oběhání. Takže já ji určitě poprosím a na cvičence uděláme nějaký živák oběhání, protože i já jsem si myslela, že běhám dobře. A Hanka nás tady z toho vyvedla, z toho omylu. Takže to já určitě poprosím a určitě uděláme nějaký živák i oběhání. Většinou ty věci z té výzvy budou opravdu na cvičence. Nechci tady tím zasírat svůj Instagram, protože spoustu lidí to nezajímá. Pardon, já do toho dělám to rojskou, jo? Příteli, sympatiák, děkuju. Máš operaci horních víček? Ne. Ale potřebovala bych jí. Co budeš dnes dělat? No nic, já budu vařit, pak půjdu zítra ven, pak se hrajeme nějaký hry a půjdu spát. Pořád kouříš. Jo. Zdravím tě, Agátko, má Andrej děti, děkuji za odpověď, má. Dělám svíčku s domácím houskovým knedlíkem. No já se obávám, že já ten domácí knedlík budu muset udělat taky, protože to mě nějak... No to jsem nějak zapomněla, ale nemůžu myslet na všechno. Kolik vážíš? No to se právě zítra všechno dozvíte na cvičence. Já se ještě dneska nevážím, já se budu vážit až zítra. Si nebudu zbytečně kazit Silvestra. A Katko, nějaká jsi smutná, působíš na mě jinak jako zvyčajně. Ale mám problém s tou slovenštinou. Co je blbý, že chodím se Slovákem, naštěstí mluví česky. Ale zvyčajně mám úplný hovno, co to znamená. Jaký máte odstín barvy? Hele, to nevím, to napište, když to Kláře Šebelový, ke který se vidíte, musím objednat. Dejte si džin, žádnou čokoládu, já nevím, dělej si to, jak chceš. Co třeba více sportu a jídlo v míře, alkohol taky. Hele, dělejte si to každý holky, jak chcete. Já tu svoji výzvu si budu dělat podle svýho. Kdo chce, tak se zapojí, kdo nechce, tak se nezapojí. A tím to asi tak hasne. Nemusíme tady řešit, co kdo jak má jíst. Kdo chce, může jíst podle mě, kdo. Takže strašně málo. A kdo nechce, tak si nehubněte. Mně je to jedno, buďte tlustý. Ne, to bylo hnusný. Kde je Gábina? Gábina asi spí, nebo já nevím. Třeba napíše, tak ji tam připojíme na chvilku. Kdy bude živák společně s maminkou nebo s babičkou, tak s mámou byl. My jsme se právě domluvali, že budeme dneska společně vařit. Ale máma připravuje tu bojovku pro ty děti, takže... A vařila včera, že jo, s tou izolatou na tom čele, tak já myslím, že jí to stačilo. Ale určitě na začátku ledna nějaký společný živák bude. Já tady za to, tak. Dobrá, odpověď ty můj přítel, rozhodně nebudeš. No, to, no se tak musí, jako s těma nebyla mám občas takhle. Tak, proč nebyl živák z Gáby ve středu? Protože Gáby měla nekoušu a mě se ho nechtělo dělat samotný, tak proto. Nemám ráda živáky z Gáby, no vidíte, někdo mi má rád, někdo ne. Vaříš ráda? Ne. Hrozně rád tě sleduju, děkuju, ty jsi plakal, máš dost opuchnuté víčka. Ne, já jsem se jenom nestihla namalovat. Máte trochu suché rty. Holky, ty vole, mám suchý rty, jsem nenavíčená, mám oteklý oči a jsem nešťastná. Nemohly by tady už být jenom zase ty moje holky, co si tak dodáváme pozitivní energii. Protože já si myslím, že si musíme všechny pochválit, že jsme ty Vánoce vydrželi, protože... Ty Vánoce není vůbec nic příjemného.
Je to vlastně, obzvlášť třeba pro ty rodiče, co mají děti ve střídavý péči. Já můžu být ráda, že jsem letošní Vánoce měla obě dvě děti, teda kličkinu mám vždycky, ale my už jsem loni neměla, bylo to pro mě opravdu strašně těžký. Takže jsem ráda, že jsem měla obě dvě děti, jste stateční, ty, co jste neměli děti, ale s tím už se nedá nic dělat. A hlavně si myslím, že je dobrý, že jsme tak jako uvařili, nakoupili ty dárky, za 5 minut bylo po všem a teď uděláme chlebíčky, uděláme. No a zase od pondělí normální život. Magdalena, sdílet příběh syna Maxíka, prosím, pošli mi to když tak do zprávy. Já si to přečtu a zazdílím. Nejsi vysoká? Jsem vysoká. Hodně. Ivane. Agátko, kde si tvoříte videa, které sdílíte na Insta? Normálně v Reelsu, v tom, co je na Instagramu. Tak já nemám ani volný hermec, jo. Takhle vypadá moje plotna, která je plná žrádla. Nevím, čím teda tu rajskou chci dělat. Vydržte. Jak jsme ještě dneska s holčičkama pekli, dělali jsme červený brumíky. Já často používám potravinářský barvivo, takový to bez éček samozřejmě. To přidávám do různých bábovek, aby se to dětem víc líbilo a víc jim to chutnalo. Takový tip. Co podnikneš s dětmi na nový rok? My půjdeme bruslit. Nevím kam. A krišmíci jít do herny a půjdeme asi zítra někam na oběd, abych si na ten nový rok, protože jak se říká, jak na nový rok, tak po celý rok, tak abych ho netrávila se v kuchyni. Knedlík je hned, ale měla jste s ním začít jako první. Ne, ta rajská je až na večeři. Já si ji teď dělám, když děti spí, abych se jim pohodkole nemohla věnovat a nemusela tady vařit. Čau, Agáto Prachařová. Co si tady máme nějakýho nováčka? Hanichová. Máš své nechty nebo umělé? Mám takovej ten čelak. To jsem dostala od svojí nejlepší kámošky, ty má prsiny. Co mi líbí, tady mám gumičku. Pražujeme k ní otekný velký ruce. Zvyčajně rovná se obvykle. Aha, děkuju. S čím si přepijete s dětmi? Nějaký džus alebo nealko? No tak děti na rozdíl ode mě pít můžou, protože ty nejsou v mojí výzvě. Ne, dělám se legraci. Rychlej máš puntama, nebo jak se to jmenuje, mám takový ty červený bubble, hnusný ty věci. Rajská je nejlepší s kolínkama, jinak hezký den. Vidíš to, udělám to s kolínkama. Všichni prosím, ahoj mašinky. Prostě já jsem to řekla dvakrát, nepřijde mi to vtipný, to je asi nějaká starý debilní challenge, tak ahoj mašinky, už tím končíme, jo, ahoj mašinkama. Tak. Krajem cibuli na tu rajsku. Já držím palce, mám podobný live, proto obdivujem krásný výrok. Děkuju vám taky. Mám otázku, ptej se. Bude to super lepší, jak zprávy v TV, není Prachařová, co se rozvedla je Hanichová. Děkuju holky. Máme dnes svíčku. Prej, buďte tlustý, ha, ty jsi generální, lépe bych to neřekla. Bavíš se s někým z Lighthouse, tak občas si napíšu se samém, s Friskotem, Friskutem. Ale že bych s ním šla někam ven, to asi myslím, že všichni si tak potřebují potom Lighthouse odpočinout od sebe. Takže zatím to nějak jako neplánuju. Tak. Já si zasmažím tu korenovou zeleninu. Jinak. 8. se chystám do Tater, do Jasný. Tak se hrozně těším. Hotel 3 studničky, adults only, takže bez dětí. A tam si konečně odpočinu. Uděláš někdy živák se svým přítelem? Určitě ne. Je pravda, že jsem i měla přítele, který bavili moje živáky, ale ne. Ani by mě to nenapadlo se ho zeptat.
Já ti mám ráda, děkuju. Kdy jedem na svach? Hele, tak já už jsem byla vlastně, já jsem v Peci byla na 2 dny na víkend a pojedu až do těch Tatar, asi to tak vypadá. Jak se daří brátku s pojízdnou cukrárnou? Tak, to je další info. Dneska večer jsem říkala, že půjdu jenom tady na tu dětskou bojovku, ale není to pravda. Půjdem ještě s dětma. Můj brácha v Café Poeta dneska, což je Kopanina tady u Prahy, Café Poeta, když si dáte na Instagramu, tak to je mého bratra pojízdná kavárna, taková opravdu intelektuální. A bude tam mít dneska karaoke, takže já po té bojovce s dětma tam půjdem třeba okolo 8, 7 si zaspívat a dát si nějaký jeho cheesecake. Nezapomeňte čočku na nový rok, ať se vás drží penízky. Ano. To jsem si byla koupit. A kde máte děti? Spěj. A Kršmín si čte. Čestný nový rok, já bych pochvala všechny, a tebe ne. Co? Jenom mě? Mně přijde, že ti to mega sluší, ale mám otázku na wakeboardy. Tak úplně nejlepší bude, když tu otázku rovnou napíšeš a nebudeš se 3x ptát na tu otázku. Musím říct, že pořád zajímáš média. Fakt, jo, to jsem nevěděla. Aguš, jak vám chci doučení, jak umíte závistivý zlý lidi poslat do kelu? Ser na ty blbý komentáře, usměv energie. Hele, holky, já kdybych měla řešit tady nějaký debily, co mi tady píšou. Tak už si z toho zvencnu, že jo? Taky bych takhle chtěla vypadat na nenamalovaná. Přeji pohodové, držku uchylný, s tím stát v ruce. Přeji pohodové ho Silvestra. Děkuju, já jsem nenamalovaná, ale mám tam samozřejmě filtr, kdyby tady byly nějaký rejpalové, ale tak to asi je vidět, že to mám filtr, ne? Děti sleduju, sit down to earth and tak svák, že mě nabiješ energii. Děkuju. Ale nemám tady žádnou veřečku. Furt je to normální život, přeju, posílám pozitivní energii. Děkuju vám taky. Dáváte si nějaký předsevzetí, tak to já třeba nedělám, jo? Protože mi to přijde úplná píčovina. Ale jako to, že budu hubnout, to jo, ale že bych si řekla, že budu třeba milejší na lidi, asi ne. Ježiš, a už ty jsi zase upřímná. Tak. Proč nespí? Aha. Lidé jsou závistiví velmi, ano. A vypadají super, že jsi takhle úplně normální, a ne když je člověk prv vystajlovaný, super leska. No, ale nebojte, já si dneska trošku namaluju, protože nechci furt chodit okolo zrcadla lékat se, protože přece jenom na zrcadlo nemám filtr. Když se s někým lighthouse, tak to už mám říkala. Jinak teď tady dám tu kořeninovou zeleninu a na tu cibulku. Uvidíme. Je, holku, mě tu padá, tady ten stojánek při bublem. Všichnete? Tak jsem si dala ještě větší podmlet, jo, toto jsem opravdu... Pověz tři důvody, proč by si nechcela být v budoucnu v životě chlap? Tak to já vám můžu říct úplně rovnou, já bych klidně chlap byla, protože mi přijde, že chlapy to mají v životě teda asi tak 10 000krát jednodušší než my. Chlapy v podstatě nic nemusí, když náhodou něco udělají, tak my se můžeme z toho zbláznit, jak jsou skvělí. Jako tři důvody, proč bych nechtěla být chlap, ty fakt nemám. Jako mám 30, proč bych chtěla? Ale proč bych nechtěla, to nevím. Nebo nemyslíte si, že to mají chlapy v životě jednodušší? Já si myslím, že naprosto ve všem. Dobré, jsem ještě asi nezažila chlapa, který by jako se tak nějak jako... Že by si na něj mohla 100% spolehnout. Což asi, jako když jsou třeba nějaký takový ty ženy, co jsou fakt doma v domácnosti a
můžou se spolehnout na chlapa, tak to mi vlastně přijde taky strašný. Já bych asi ani nevydržela nikdy. Nevím, prostě bych, chtěla bych být klidně chlap. Mia jako zvládá studiovou starostlivost, bylo to těžké. Tak bylo, ale Mia naštěstí je takový, ona jako i živel, takže ona to zvládá. Jako jsem tady několikrát říkala, kdyby se tohle dělo u Krišpína, když byl malej, tak Krišpín by to určitě nezvládal. Takže jsem ráda, že Mia je taková, jaká je a že to dává pohoděnou. Zdenďulínek 25 souhlasím, je namalovaná, mají připomínky, je namalovaná, mají blbé keci, tak ať ji nesledují. Přesně tak. Jsem ve vaně, pustila jsem si vás jako kulisu k relaxu. Po těch debilních dotazích jsem zvedla telefon a musím vám říct, že vypadáte skvěle. Nechápu, co šít e-mailu. Děkuju. Krišpín spí odpoledne? Ne, Krišpín si čte. Bude živák uchládat? Budu. Přeješ tady Vyláščovi výhru? Přeju. Chceš, aby děti měly v budoucnu Instagramu, je mi to jedno, když budou chtít, teď ho mají. Agáto, nedostala si oňuku, to zase nevím, co je. Já s tou slovenštinou, píš to mi česky. Už to chápu, si unavená z dětí a taky Vánoce jsou strašně nároční, jde si opět celý den v kuchyni. Jo, ponuku do toho Survivor, nebo jak se jmenuje. Nedostala a tak já tam mám, jde tam Adam, můj bývalý přítel, jde tam Pazderková, kterou mám moc ráda, takže vám můžu říct, že se asi na to podívám, aspoň jednou. Ale tím to asi tak nesne. Jdu mám hrozně ráda, ty to přeju. A no, jako já bych, víte co, já mám jako na to, jste si všimli, tak jsou tam většinou bezdětní. Jo, takže já nevím, jak bych tam na ten ostrov šla a do kufru bych si zabalila Krišpína z Milu. Myslím, že by asi ani nechtěli. Takže asi tak. Je to jak základna? Ne na rajskou, ale na svíčkou mi to přijde. To určitě nedělám jak blbě. Já se vám vysílám, tak se nemůžu podívat do receptu. Tak. Já jsem čítala knížku od vaší maminky a dost jsem tam o vás rozpovídala. I to jsme doteď nevěděli, co mezi vámi se s Kubou stalo. Jo, tak to jsem ráda, že jsem ji nečetla, protože bych se asi na ní nasrala, co do toho má co mluvit a psát o tom. A asi ani číst nebudu. Máma řekla, ať ji nečtem, takže ji číst nebudu. Ten svetr je, prosím vás, to nesundáš, tak z toho mýho e-shopu. Ještě je bílej. Hezký Silvestr. Tím budeš trávit Silvestra, to už jsem říkala. Plánuju botox, tam se často chodíš ty ročně, dvakrát, chodím co půl roku. Umíš anglicky? Umím. Jaký byl tvůj nejlepší Silvestr? Žádný, protože Silvestr prostě nemám ráda. Ok, sekl, tam musím nadat kořenů. Jsem objevila, to není reklama, jo, na Vitanu, ale tyhle pyramidky a přijde mi to úplně super, že tam máte všechno, jenom to tam hodíte a pak to vylovíte celý. Tak. Čekejte, tak. Ahoj, že si takhle posím přes to, co lidi říkají, to by taky bych chtěla jako mít. Hele, tak asi musím být pozitivní, když jsem se rozhodla, že budu dělat tuhle práci, tak vy byste se tady chtěli koukat na nějakou krávu, co je nasraná, asi ne, že? Co si budem? Tak já nevím, jestli tu rajskou úplně umím. Lejte tam vodu? Čekajte, já si jdu pro ty rajčata z plechovce, ne? To znovu dává.
tam hodím ten masox a ne masox, takovej ten dobrý bujon v tom a to bude dobrý. Držte mi ještě. To mi fakt nepovedlo. Tohle tady mám v krajní nouzi. Nikomu to neříkej, když to používám. Občas jo. Když je něco fakt hnusnýho. Protože já neumím úplně ty omáčky. Tak se to pokusím nějak spravit těma. Ale to si myslím, že jsou věci, které už se spravit nedají. Což je třeba tohle. Ještě, že mám hodně kečupu. To jsem opravdu kuchla. Vy víte, že umím normálně vařit. No, proč já se pouštím do omáčky, kterou zaprvé nesnáším? To je první věc. Takže podle toho to asi i tak bude chutnout. Jo, jinak jsem vám chtěla říct. Ukážu vám, z čeho mám taky permanentně pozitivní náladu. A to jsou moje CBD bombony. Bez těch, já už bych totiž dávno si to hodila. Co 6 hodin se může jeden? Mám dneska první. CBD vej, nevím, jestli takhle můžu. A to nejsou drogy, víte, co to je. To je CBDčko, který jako uklidňuje. Jste vyrelaxovaný potom a tak. No, tak tady, jestli se mi fakt něco nepovedlo, to vypadla rajská. Teď jdu nakonec, protože vy mi tady poradíte, co s tím mám udělat. Taky mám masox ve špajzu. Tu zeleninu, já bych bez masoxu nevařila, holky. Já vás miluju. Umíš, dej tam protlak a rajčata. Rajčata jako zdravý, nedávej maso, spolu do chvíli to bude. Já ale maso nedělám, já jsem k tomu dělala karbonátky. Protlak taky dávám. Možná by to byla rajská polívka. Vodu jo, a taky kostku maso, když to teda neděláš masa, no. Tak, děkuju, holky. Vy jste skvělý. Že já tam prostě jednu ten maso, když na to nějak půjde. Já se ho schovám, aby to mi prodloužilo vařit maso k sem. Ne? A trošku kečupu. Tohle já jíst nebudu. Já si dám salát. A trošku cukru, ne? Dneska je to takový jako pejsek a kočička vařili dort. Čekajte, taky používám maso, doslazuji cukrem na konci. Džusy uděláte. S džusu rajskou. Ne, já to takhle nechám, už to i tak jako voní, no, jako rajská. Koukejte. Nechám to uvařit. A pak tu zeleninu, vy ji vytahujete? Nebo ji rozmixujete v tom? To mi ještě řekněte a pak hnedka půjdu na vaše otázky. Udělám se totiž kafíčko s váma. Takže holky, kdo chce, udělejte si jako kafíčko, dáme si kafe spolu a cigáro. Děláte si kafičko všichni? Já jsem si vypojila kávovat. Tady kvůli vašemu živáku bych neměla vypít vodu. Tak. Jeden masox, jo? Rozmixovat. Rozmixovat. Hořičku rozmixovat. Tak skvělý, holky, tak to bude dobrý. Jste skvělý. Super.
Dobrý, tak děkuji, už jsme poradili a můžeme se už zase bavit o něčem jiném než o rajský, ať nevypadáme, že jsme jenom kuknina. Mňam. Tak, udělejte si to kafíčko. Rajská je ta nejjednodušší omáčka, žádný maso. Holky, já umím vařit. Já nevím, proč jsem se dneska rozvadila trajskou, kterou neumím, ještě mi nechutná. No vlastně je to dobrý. Došla jí voda v kávovaru. To máte všichni takovýho času, že můžete to se koukat takhle na živáky, jako to můj debil dneska. Jo, vidíte, tady mi někdo píše, že dělá pomazánku na večer. Tak holky, já jsem dělala domácí paštiku. Sice jenom je v rajskou, ale udělala jsem úplně skvělou paštiku, kterou vám ukážu, jak vypadá. Vypadá teda super hnusně, ale je fakt dobrá. Jdu s kafičkem ven. Jo, aspoň vidíte, jak já všechno stíhám. Já jsem zapomněla, že tady už mám kafičko z rána. Tak to vypiju a dám si i to druhý teplý, ne? Tady mám teplý. Tak. Je trošku bordel, no. Ten masok tam. Ale. Jdu si kávu. Teď ještě nevím zapalovat a budu úplně šťastná. Tak to já musím furt četat, protože tady všichni spějí. Ježiš, to je pohoda, holky. A tady je fakt krásně, jsem vám chtěla říct. Tady je úplný jaro. To je nádherná, tak já se tady schovám za ten stromeček, abyste mě viděli. To je nádhera. Teď, ale já vůbec nevidím ani na ty dotazy. Počkejte, já si zapálím tu cigaretu. To je opravdu zase živák. Tak, tady přišlo samozřejmě mezi tím asi 1000 dotazů, který já nevím, jestli mám teď dohledat od zpátky a odpovídat na ně. Tak ještě krajský, jo. Děkuju zeleninu rozmixu, jsem ráda, že nejsem jediná, kdo do toho dává masox. Je to jenom mezi náma, holky, nikomu to říkat nebudem. Druhá věc. Z kořici tam dávat nebudu. Pak jdeme dál teda tady nějaký, proč se pořád dáte na Jakuba, to nevím, byla bych ráda, aby třeba v roce 2022 už při mých živákách dotazy na Jakuba nebyly. Bylo by to fajn, můžu si tohle přát od vás. Tak, kolik vyděláváš, to je otázka, která tady občas padne, která mi přijde tak jako příšerně drzá, že na to teda vážně nikdy odpovídat nebudu a hlavně jak se vůbec na to může někdo zeptat. Nerozumím. Pomazánky připravené, tataráček. Kolik dáš měsíčně za jídlo? Tak,
To jsem počítala teďkon. A to teda nevím, jestli vlastně vám mám říkat. No tak jsem tady já a dvě děti. A nějaký chlap. A za jídlo dávám taky 18 tisíc měsíčně. Ale je pravda, že jsem se jako rozhodla, že já mám opravdu permanentně narvanou ledničku. Nevyhazuju úplně jídlo, ale když se mi začne tak jako kazit, tak to rozvezu po sourozencích, ale je pravda, že opravdu mám zbytečně moc nakoupeno, takže to si možná vlastně dávám jediný předsevzetí, protože jinak já šetřím, já jako neutrácím za oblečení nebo za takovéhle věci, to si opravdu kupuju minimálně. Na různé zkrášlovací procedury, co většinou mám, tak to mám barterem, to vám klidně takhle taky můžu říct, ale to jídlo jako to je fakt hodně, takže to bych chtěla nějak skrouhnout. Jdu taky na cigo. To je hezký nebýt sama, ale už další má dnes přiletí na Ježíšek, ale tchyně jsem na Floridě a nevím co dřív, děkuju za společnost. No, tak tchyně mají vždycky legrace. Ta skořice bude asi obsahem toho pidličku, co jsem tam dával, to je možný. Nemám ještě pomazánky. Holky, tak ty pomazánky nedělejte si, jinak po nich zbytečně přiberete. Udělejte si normálně jenom zakysanku s troškou majolky, když je ten Silvestr, aby to bylo jako dobrý, nějaký milinky, jestli máte. Třeba v mrazáku, nebo já mám ještě na zahradě, používám ty, co zmrzly, nevím, jestli to smí nebo ne. A normálně si k tomu nakrájíte jenom zeleninu. Protože pomazánky si musíte mazat na co? Na chleba. Chleba je co? Blbej. Holky, když taky klidně napište ještě znova, protože co mám za kávovar, mám Nespresso, jste se tady psal, Silvestr, někdo ptal. Měl si jít do trouby, dát si s náma jen kafe. Podle mě je nejtěžší zlatá svíčková. Svíčková taky z toho všichni dělají hroznou vědu. A svíčka je úplně stupidní, jako. Ale ta rajská, no, tak když tak bude hnusná, no, při nejhorším. Hlavně se nenech rozhodit. Já dnes jela na nákup a narvala se nosem do dveří od auta. Dnes je zvláštní den. Přesně tak. Jdu taky na cigo. Z čeho měla Mia a Krišpín potronečka největší radost? Tak Krišpín dostal iPhone 13. Má lepší telefon než já. Ale hrozně si ho přál a já si myslím, že o Vánoci by se měla dělat radost především dětem. Ano. Je to trochu drahý dárek, ale on si ho zaslouží. Plus dostal nějaký prout na ryby a takový jako blbůstky. A Mia měla největší radost líčícího stolku z Lidlu. Tož mi psalo spousta tady maminek a holek, že ho taky koupili svým dětem. Myslím, že stál asi do litru. Takový růžový, úplně příčerný, tak z toho měla největší radost. My jsme tři a dáme 12 tisíc určitě. My jsme 4 a 15 tisíc měsíčně nějaký dost, ale jinak to neumím, no. Agi, kam do Tatar, taky se chystám, já nevím, jaký to jsou mezení na Slovensku. My jedeme do Jasný, do hotelu 3 studničky. €1000 za jídlo je fuč a to jsme tři, no tak to jsem ráda, že na tom nejsem tak strašně, já jsem z toho dostala fakt jako depku. Ale co dostali od tatíků Vánocům, já nevím, holky. Prostě Vánoce dostali nějaký dárky, nějaký hračky, já jsem dostala nějaký knížky a já to nějak fakt, nějak ty Vánoce vůbec jako neřeším, jako ano, děti dostali spoustu hraček a nebudu vám tady vyjmenovávat asi všechny, ne, nějaký elzový věci, šatičky a tak. Jasná je krásná, byli jsme tam loni, no Jasná je úplně super, já to tam miluju v Tatrách. Nemám moc ráda České hory, protože jsou tady fronty a nevím, a Češi, ne, pardon. Ale ty jasně je to hezký. My jsme 4 a dáme 20 tisíc za jídlo. Tak vidíte, tam nejsem tak strašný. Já si nemám ještě jedno cíko. Myslíte, že se mi ta rajská spálí?
jsi někdy unavená z těch sociálních sítí, že máš chuť se na to vykašlat, ale nemůžeš kvůli tomu, že je to práce? No jasně, tak vás baví vaše práce? Ne. Já myslím, že občas každýho to tak trochu sere. Na mě opět děti vyloudily pomazánku z krabých tyčinek, ale taky to nikdy neříkejte, no z krabých tyčinek, a to je taky hnusí, ježiš, ale to bych si dala. Já bych tady neřešila moje cigarety, ne. Tady nějaký tipy na filmy na HBO, já nemám HBO, já mám jenom Netflix a nechci už si platit další pro formu těch filmů, takže mně stačí Netflix a teď jsem samozřejmě dokoukala asi jako každá holka Emily v Paříži, nebo jak se to jmenuje, a to bylo super. Je pravda, že jsem zase dva dny chodila s telefonem v ruce a to je taky můj problém, jakože já se nesmím zakoukat úplně do nějakých seriálů. Takže to Emily in Paris se to jmenuje, nemyslím. No krásný to byl seriál. Kdo ti učil vařit, je moc šikovná. Tady. Štěpka přišla asi právě až teď, ne? Kdybys viděla Štěpko, jak jsem dneska vařila rajsku, tak bys tohle nenapsala. Nemáš nějaký ty proti vypadávání vlasů? Tak já žeru Ivy Bears už několik let a pomáhá mi to. A fakt mi začínají růst i tady ty malý vlasy a je to dobrý. A chlebíčky a jednohubky. Vykašlete se na to, holky. Mia spí, no pokud ti tady nezbudí ten dementní pes, tak třeba hodinu a půl. Díky na tom pejsek, už je v pořádku, tak tohle je můj pejsek, tomu oko se nevypíchlo. Já mám ráda svoje psy hrozně. Ne, já nebudu zlá. A tam ten pejsek u mámy už je na tom líp. No má zažít, prostě nemá oko, má to jako přišít k sobě, no. Jsi teď ve svém životě šťastná? Ano, jsem. Jo, služebná, tady píšete na Netflixu, tak to bylo taky skvělý seriál. To se mi strašně líbilo, bohužel jsem tam viděla. Asi mě taky tyranizovali nějaký bývalý přítelé. Chci tvého přítele Cyrila, vyřeď mu to. Štěpánko, tak jestli ho chceš přijít se ním dneska podívat do Café Poeta, budu tam i já. A moje máma. A Martin Stropnický. Budeme tam všichni. Tak holky, já se ještě půjdu namalovat asi. Mám jít s váma? Nebo se mám jít namalovat sama už to ukončit? Opište mi. Že takový srdíček mi tady chodí, vy jste hodný. Já tam mám blbý signál trošku v té koupelně, no. Snowboard alebo surf? Oboje. Kde jsi? Jsem doma na zahradě. Nebrala by služku, my máme. Já bych brala služku a kdybych na ní jest tak vzala. Ale služku bych chtěla hned. Kdo by nechtěl služku? Chcete, abych se šla namalovat s váma, jo? A nebudete prudit, že mám filtry, jo? Vy jste hodný. A to... Klidně se můžeme dívat, jak se maluješ. Holky, děkuju. Co potápění? Potápění nesnáším. Já se bojím žraloků. Já když jsem na surfu, tak to mi to nevadí. Ale... Jakože bych se šla potápět dobrovolně a nevím, mě to už je úplně debilní a jako vlastně já nemám ani ráda ryby. Nevím, nepotápím se. No tak já jsem na líčce, co? Ježiš, tady už bouchá nějaký petardy, já tady zabiju ty lidi. Já nemám nic proti petardám, ale večer, ne celý den. Takhle krásně tady máme. Tak rajská vypadá takhle. To bude v pohodě. Tak ty ještě vůbec.
Tak, holky, já tadyhle nemám moc šminek, jo. Takže já se namaluju z toho, co tady mám, abych nebudila hranty. Teda své milované děti. Co máš, prosím, teď za rtinku? Nic, teď mám, prosím, uschlou pusu, která se mi loupe. Je to nechutný. Dotaz furt na ty svetry, prosím vás, to nesundáš, ten můj e-shop, je tam spousta věcí, spousta čepic. A jsou tam, kromě těch dlouhých, který jsem tam měla loni, jsou tam i ty krátký, které mi přijdou, že se teď začínají i víc nosit. Tak to když se namaluju, když tady nemám ani make-up. Jsem ráda, že vám to dělám. Takhle zase nic neudělám, když budu furt na to čumět. Holky, tak si to vypněte a jděte vařit, nebo já nevím. To dělá ty chlebíčky debilní, jak se tlustý. Já taky budu dělat chlebíčky. Jsem dneska nějaká to, taková rozjetá. Tak. Já tady vůbec nic nevidím na sobě. Chyba živák z Gáby bude určitě. Brzo. No tak já jsem tak hnusná, že jak se si dneska nic nepomůže. No a to ne, stačí. Já už tlustá jsem. No tak se můžu zapojit s váma do výzvy. Chlebíček sem, chlebíček tam a 2 kila na zadku. No, tak si, kdybych si ten filtr mohla nasadit na svůj ksicht, tak by to bylo asi úplně nejlepší. Tady jsem dostala od Benefitu tady Ola Benefit, což má být na tváře. Takový úplně hnědej stín. A jelikož nemůžu nahoru, abych nezbudila děti, tak se tím namaluju oči. Ale je to na konturování, to nevadí, ne? A s kým budeš prošívat Silvestra? Já jsem tady taky říkala, že asi 30krát budu tady mít Miu, Krišpína, mého přítele, jeho dceru a to je všechno. Botox si furt dáváš, dávám, jinak bych nemusela ale zase používat struhadlo. Budete s maminkou dělat tu bojovku pro děti? Ano, ve 4 hodiny bude bojovka, ale jenom pro naše děti, nechoďte sem všichni. Ale naopak, kdybyste chtěli, tak všichni můžete přijít do toho Café Poeta, kde budeme. Tak, dám si tvářenku. Vypla si tu rajskou? Ne. Gizdíková. Tady Jarmila sere Gizdíková. Já ji vůbec nevidím, Jarmila, když tak jinak bych ji blokla. Ale serem na ní, jo. Serem na nějaký krávy, co tady to. Ať jestli jim to udělá líp, tak ať to dělají. Nevypla jsem tu rajskou, počkejte, já si pro mě domaluju oči, to ta rajska vydrží, ne? Mohla bych si dneska udělat nějaký silvestrovský líčení tady doma do obýváku. To byl vtip. Že když už nebudu mít chlebíčky, že bych se aspoň udělat třpitky na oči. Jak se z 5 minut stát z 50 zase 30? Ano, botox si dává bělý si zuby brilliant, koko děti má doma 2. Ještě něco? Markéto, Markýza, děkuju. Takže si prostě dám ten hnědý stín na ty oči, jo. No, dám si to ještě i pod oko, tím to hosne. To je dneska make up. Jo, ale holky, já jsem se začala nově dělat, jenže ono to nebude vidět, protože mám takový i ten filtr s těma pyhama. Ale já si maluju pyhy, hnědou tuškou. Si takhle. Bych si mohla vypnout ten filtr, že to byste viděli to, jak jsem hnusná, takže to neudělám. No, ale prostě si takhle teďko nově maluju pyhy, že si přijdu taková rostomila. No to je, na to jsem si namalovala hodně, přijde, tak když je ten do Silvestra, tak mám si vypnout ten filtr. Jsem sice v práci, sleduju tě, tak to ti lituju, že jsi v práci, můžu někdy přijít na návštěvu, jasně. Kolik je příteli? 38. Co dneska budeš pít, Aki? Kafe, Red Bull, čaj, tím to jasné. Ivan Hen, máme tady pozor, holky.
Máme tady chlapa jednoho. Tak Ivane, když jsi tady jediný muž, tady v našem holčičím živáku, tak se můžeš na cokoliv zeptat. Já ale totiž nevím, jak se ten filtr vypne a bojím se, že to vymažu. To nejde. No, takže si takhle prostě tady různě udělám pyhy. Já vám je pak vyfotím do toho, do strojíčka. Ajajaj, budí se mi jedno dítě. Kde jsou děti v troubě? Já jsem taky chlap. Tak pozor, máme tady dva chlapy a kluci jste heteráci. My tě taky sledujeme s manželem při vaření na večer, to je hezký. Děti spí, no, tak spali. Jedno dítě právě jde. Čau, Miju. Kam jdeš? Dobře, my jde na záchod. Nebudu říkat, co tam jde dělat. A co budeš dělat, až se naličíš? No tak budu uklízet tu kuchyň, ne? Potom jsem vaření skvělým. Ježíš, tady je mužů. Ten obraz zadu maloval Josef Rataj. To je takový ten, co s tím na to nesundáš. Děláme bundy malovaný. Malíř Pepa Rataj, Josef Rataj, myslím, že je na Instagramu. Když já jsem taky kluk, tak dobrý, tak tady je pár kluků, tak skvělý kluci. Za chlapa se dnes dá málo kdo považovat. Přesně tak, Papeliško. Je jich fakt málo, těch chlapů. Nemám rád lidi, co používají filtr. Já nemám rád lidi, co neumí psát. Ježíš, já jsem zlá holky, aby se jich mělo skončit, ne? Tak, teď si ještě namluvím obočí. Tady je hodně chlapů, no. To je skvělý. Tak to je jasný, protože chlapy nic nedělají, ne? Teďkon. Co by dělali? Můžou sledovat Hanichovou, jak se maluje. To je totiž to hrozně dobrý. Nejsi zlá, si vtipná. Děkuju. Mě zavolal pan Zrpnický, jak četl knihu před večeří. Co čte? No tak na Štědrý den si vždycky před večeří, je to takový rodinná tradice, si čteme o tom, jak se narodil Ježíšek. Myslím si, že je to super, že děti jenom nedělají dárky, ale prostě se i dozvědějí, proč vlastně ten večer celý je. Tak, já si takhle domaluju to v obočí, protože jdu k pidložně, to vám všechno ale napíšu, jdu si nechat dovytetovat v obočí, protože mám hrozně úzký. Proč my býci jsme tak sebekritičtí a zase jsme upřímní a s tím má hodně lidí problém, přesně tak. Kde máš přítele? Tak zhádejte, kde by tak mohl být můj přítel teď po obědě. Ano, Mio? Já si musím to utřít, počkejte. Ona si dokonce budila. Koukni se na ně. Řekni jim hezkýho Silvestra. A řekni, co ty jakom budeš mít. Lese. Schovávačku. Budeš na poklad. Ne, že jako zlaťáky akorát ročky. Přítel je podle mě práci a slouží lidu. Přítel spí. Udavený. Ale u něj mi to nevadí, protože ten si to zaslouží. Spát, když celou noc pracuje. Chtěla bych tvůj život, no, tak prosím. Ježíš, tady je. Tak. Strašných dotazů.
To je kočička. Holky, tak my vám moc děkujeme, že jste si dali takovýhle živák se mnou v hovně. To se neříká, veď mi, jo. A já jdu teda dovařit tu rajskou, ať ji nespálím. A vy si užijte Silvestra. Nemyslete si, že nejdůležitější na to mít tisíce chlebíčků, je to úplně jedno. Hlavně si užijte v klidu, já si zkusím dodělat i za druhý v obočí, jedno vypadám jako dement. A určitě si dáme živáček zítra. Jo? Na nový rok totiž, jak na nový, tak po celý. Takže tak. Nezapomenu si domalovat obočí. Děkuji za radu. A musím končit, protože už si musím jít hrát s Mijou. Tak. Ahoj. Cítím ahoj. Zamávím, ono to nebylo vidět. Tak. A zítra se na vás těším.